Přes internet se mladinka Eni poprvé zamilovala. S kým si povídáš? Já četuju, tati. S kámošem Charliem z Kalifornie. Jenže netuší, co jí čeká. Je jí 14, vážení. To mi nemusíš připomínat. Děsivé trauma z neužité dívky. Co se stalo? To byl on v tom obchoďáku. Kolik mu je? Tuhle dívku napadla v St. Louis před 7 měsíci. Já toho grazla zabiju, přísahám Bohu. Trust. V pátek večer na Nově.